No to já bych si býval řekl, že člověk, když letí, že je nejrychlejší. Ne. Ale pak samozřejmě jako jsou tam celá ta jízda snowboard crossu znamená eliminovat jízdu do kopce, takže to děláte tím, že se tam vytahujete různě a vyskakujete na ty věci. Jo, abyste tomu nejela ty kopečky, no. Tu část nahoru. No. A na mě už je to pak jenom jako províst, jak si to Marek představuje. A co ty prkna? Rozvíjejí se ty prkna? Jasný, no tak dřív jezdili víceméně na freestylových a teďka už je to takový, jsou to takový vrata trošku, no je to taková hranatý, má to větší rádiusy a všechno. Zatím naštěstí nemáme moc žádný omezení, takže si s tím můžeme dělat, co chceme, ale... A to vždycky u toho sportu pak přijde, že mají helmy jiný, všechno jiný, bundy jiný, látky jiný, všechno se promění postupně, jak se zjišťuje, co tomu svědčí, takže to tady ještě přijde, ne? Jo, tak ono už se to i z toho Turína se to dost vyvinulo, ale je to tím, že se ten sport stane olympijským, tím pádem se stane sledovanějším a když náhodou tam přijdou i nějaký sponzoři a peníze, tak samozřejmě to taky jako... Že jo. No. Prosím vás, jak to vypadá u nás s chlapama snowboardistama? No já myslím, že se to pomalu rýsuje, oni jsou taky mladý a musí ještě získat zkušenosti. No mladý, jako kolik je jim? No tak ten nejstarší, to je 21 no. A těm mladším je tak 16 až 18. No dobře, no tak to jsou batolata, ale tenhle ten... Že ty chlapy by se taky mohli trošku nějak... No, mohli. Tak my jsme měli samozřejmě Michala Novotnýho a tak, ale ty už jsou zase moc starý na to, takže oni jako... No, teď je tam taková mezera. Tam je asi období 2 let, kdy to tak pasuje a pak už je starý. Ne, tak od těch... Já jezdím od 17 pořádně nějak a holky končí. Teď jedna nejstarší končí ve 36, ve 35. Ale máme tam i 40 letou, takže... Ale to jo. Já nejsem ten typ, že bych to chtěla nějak tak... Jo, a ona ví, že závodí pořád? Ví, a je to... Je to Brazilka dokonce to je Brazilka. A manžel její trénuje. Jo, takže oni to mají, no vidíte, to našli to svoje všechno tam právě, v tom závodě. Ona teda není úplně nejlepší, ale... To ale už je jedno, tam jde o to si zazávodit. A ještě to stihnout, než se lidi rozejdou dojet vůbec. No dobře, ale je to zvláštní, že jaksi holkám nebo dámám, slečnám se u nás daří, ty chlapici tak úplně ne. Já si myslím, že je tou konkurencí asi, no. Ty kluci v té top 20 víceméně může vyhrát kdokoliv a u těch holek to máme zúžený na nějakou top 6, top 8 třeba. No snad. Ale no a na druhou stranu ta Esterka přešla na lyže, ale že jo? Tak Esterka, jako mně přijde, že lyžovala furt, my se známe samozřejmě odmala, jsme se potkávali, já jsem taky lyžovala, ale mně to moc nešlo, takže jsem právě přišla na snowboard, ale Esterka to dělá paralelně furt společně, takže a víceméně prostě... Čili něco společného tam je? Jo, určitě, tak je to ten pocit prohranu, si myslím, ten, na tom sněhu. Hmm. A já si myslím, že i obecně moc nevěřili, že v těch lyžích bude mít nějaký úspěch. Aha, to je, tam je ale, to. Ale jako ukázala, že jako ona je fakt hrozně talentovaná, tam je to u ní znát. No to je podle výsledků určitě. No, vidíte. No a prosím vás, tak vy už jste ale toho vyhrála hodně, máte zlatou olympijskou, že jo, máte mistrovství republiky juniorka, univerziáda, něco všecko. To mistrovství se to letos malinko, čím to bylo, že se to tam tak... Já jako... nevím, no, moc... Jste jako... přišla obzvlášť pozdě? Ne, nepřišla. Já jsem se cítila ten den skvěle, jako musím říct. Cítila jsem se skvěle a jezdilo se mi výborně a bavilo mě to, no ale nějak to úplně nevím, prostě já jsem jako jela zrovna tam, kde jsem vypadla z té trati, nebo spíš zastavila sama, tak jsem jela úplně vpravo, v tu dobu jsem tam nikdy jakhle nejela, jela jsem s tou holkou vedle sebe, ještě se mi tam něco nepovedlo, nesledovala jsem tu trať moc a najednou jsem měla pocit, že už jsem tak mimo ty branky, že to nedám, no. Na kameře to prej vypadá trochu jinak, že jsem to mohla zachránit ještě. Helejte, když tam přijedete, tak nebo jste v tom houfu těch závodnic. Říkáte si něco tam? Neříkáme, jenom tak na sebe pořvávám. Jako uhni nebo? No, tak jako spíš, když jedna ví, že je vzadu a ta druhá by o ní nemusela vědět, že jsou zády tak na sebe houknou, ale víceméně jako všichni počítáme s tím, že ty holky umějí jezdit a ovládat to prkno. I když v tom Feldbergu třeba den předtím mě sundala dvakrát Italka, jedna a ta sama, protože bylo vidět, že to prkno moc neovládá a dvakrát skočila takhle přede mě a já jsem se pak vždycky A to ten jelen nezasáh jako? On chudák nemohl nic dělat, jenom... Jak to, no tak to bylo 2 dny po sobě? Ne, ten jeden den vlastně ten jeden, a ten druhý den jsem vyhrála a to právě bylo, říkal, ať se co nejdál držím od ní, že aby to zase nedopadlo stejně. No jako ne, to ale nehorázný, dvakrát, co jíš, to třeba tam byla jenom kvůli tomu? No. Možná jo. Tam dali na Samkovou, že? Ona chudinka moc ne to, no. Jako já jsem to viděla až zpětně potom na těch záběrech, že chudince to vždycky uskočilo, ale zrovna jsem tam byla já, no. No ne, chudince to uskočí, ale pak jsem chudinka já nakonec. No, ale tak kdybych byla rychlejší na začátku, tak to nemusím řešit, ale já jsem to vždycky jistila ze zadních pozic a ještě mi tam hupsla do toho. No a tohle to jištění ze zadních pozic, ale oni vám to prokouknou.
No to, ten první den to nebylo chtěný, to bylo prostě furt, že jsem byla pomalá a to, no, ono jak no, kdy. Ale jako. Že to nejde potom, ne? Oni vám to no tak prokouknou, když pojedete rychlejší, než oni, tak můžou prokoukávat, co chtějí, ne? No, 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 ale tam pak je to tak hrozně v tu chvíli, může vám někdo spadnout a nevyřešíte stejně nic. Ne, no a když takhle to odjedete, ten závod, tak pak máte volno a stýkáte se spolu trošku s těma soupeřkama, bavíte se? My se slíkáme až na hotelu. Jo? No, no, my každý bydlíme na svém jiném hotelu, většinou. Proč? Ne, já myslel, jestli tam je soupeřská taková atmosféra. Jo, takhle. Ne, ne, jako my jsme docela v klidu, podle mě. My jsme obzvlášť teďka ten poslední závod, to bylo hrozně hezký, že i jako trenéři, protože jsme bojovali s tou Italkou, přece jenom ona byla o nějakých 400 bodů za mnou, takže dostat ještě v pohodě mohla vyhrát, kdyby mě s tou vůbec nepovedlo. A ona byla jako ty trenéři italský s mým trenérem si podali ruce, popřáli si štěstí, my taky a hlavně v cíli jsme si jako gratulovali. No. Takhle, pro toho, kdo vyhraje, to není tak těžký jako no pro toho druhýho. Ale tak ona byla zase druhá taky, no. Jo, a taky rok dobrý. Předtím byla zase ona první a já o 40 bodů druhá, takže zase jako jsme jo, se vystřídali. Jo, 50-50. A povedlo se jí mistrovství světa a mě ne, takže. No, ale ona byla taková. A je na to nějaký předpis, to není? Jak daleko máte vy od sebe? A ne, tak to vůbec. Jenom jde o to, aby člověk jako toho druhého nechyt a neposlal ho za sebe, nebo obecně to chytání dělá. Je špatně. A chytání občas se dělá? To někdo dělá, no. Jo, ale to bych zkusil, že bych ho držel vedle. No a kdyby vás viděli na kameře, jak vás diskvalifikují? No když mě neuvidí. Tak on může podat protest. Může, no. A nemusím já řeknu, a kde to vynucit, jako co? Kdybyste byl Američan, tak by vám to, asi byste byl v pohodě. Američani to mají jaký lepší. Kdybych byl Američan, ten, co drží? No, no, no. Jo? A nebo ten, co třeba podává protest, že byl držený, ale zase nebyl držený. Ty Američani vždycky z toho vyjdou líp trošku. Jo? Občas. Uplatně mocenský nátlak malinko. No, nevím, no, občas možná tuhle sezónu jim to párkrát vyšlo, i když no tak neměl. Je to o něco větší země, než jsme my, tak mají takový celkově větší váhu. No, jasný. No, ale tak to musí zase svou aktivitou dohnat jelen. No, ten umí být hodně aktivní, takže to. Jo? Ne, dřív to bylo omezený, že museli, když někdo chtěl podávat protest, tak musel dát 500 franků zálohu. Aha. Když mu to uznali, tak mu je vrátili, a když ne, tak ne. Ale teďka je to bez jakýhokoliv zálohy, takže tam podávají protesty. To se podává báseň, pořád, no. Ale jako, jak kdy, no. No tak vás se to moc netýká v rámci těch vašich výsledků, proti čemu byste protestovala, no, že jo? No přesně tak. Já se snažím jezdit vepředu a pak je to v klidu všechno. No chřipku, až když jí mám, tak jí poznám. No ne, ale ty signály jsou, že jí nemám. No to mám teďko. No. Když jste to řekl, tak teď jsem si uvědomil, tak. Že jí nemám. A jako v leprosáriích matka Tereza chodila, nikdy nebyla nemocná. Čím to asi je, že? Že chodila mezi těma nemocnými. A ona říkala, když já umřu, umřou oni. Si nedovolila v žádném případě. Jo, čili no. Tenhle přístup, jako, že bych si řekl, já, no, ale já nedostanu chřipku, to nepřipadá v úvahu. Dobře, a když to pak říkám a teče mi z nosu, je to divný, ne? No, to si to říkáte blbě, ale. Nepřipadá v úvahu, já chřipku nedostanu, no. A oni řekla, co máš, blbče? Já leda, že bych řekl, že to je nějaký jiný onemocnění, že jo? Člověk se taky může jako zdevastovat. No ale, tak vy jste na rozdíl ode mě lékař, já to jen tak laicky žvaním. Abyste tomu zasvětil ohromnou část svého života? Ano. Takže a ještě zasvětím třeba, když mi nechají dožít, no jako, pokud se, tak ne, ještě zasvětím. Ne, vás ne, musíte uvěřit, že se dožijete. Ne, nemyslím, to já věřím, že, ale jo. Pak jsou vnější okolnosti, které to můžou jako. A na věk to má taky věk. No jasně, vliv. Člověk, když uvěří, že bude no, dlouho živ, tak, no, tak je na, dlouho živ. Na té Okinavě to studovali dlouho, no. Japonci a když se ráno zasmějou a snídí ten citron a to rejši a to, ten cordyceps, tak mají 103 průměr. Jak jste to říct, abych si to napsal? Ráno se zasmějou? Musíte se ráno zasmát. A ten smích je důležitý, že? No jasně. A to jsme zpátky u toho principu, co má být doktor, že jo? No. Protože já vás, herce, obdivuju, protože vy jste lepší doktoři, než ty, co vycházejí z té fakulty. Mm-hmm. Jo, protože kdybyste... Jsem rád, že to konečně někdo řekl. No jasně. Protože tady jsme vlastně považovaný za havěť. Ve starém Řecku, než jste studoval medicínu, tak jste musel 2 roky studovat herectví. Opravdu? To je pythagorejská medicína. Protože v okamžiku, kdy vy jste schopen indukovat v tom pacientovi tu víru, že nedostane tu chřipku, tak ji nedostane. To je jasný fakt. Mm-hmm. Je ale to jasný fakt. Je to jasný fakt, no ale když prostě je tam pan doktor, který řekne, no asi budete mít chřipku, tak ji budete mít. Ale počkejte, pane Šulo, já vám budu indukovat víru, že chřipku nedostanete. No. Vy dostanete. Řeknete, jak jste to indukoval.
Já řeknu, já indukoval dobře, ty jsi to málo přijal. Receptory ti to nevzali. No dobře, ale to záleží, jako jestli já jsem ten správný induktor. No, to já no. Ale můžu říct, já jsem indukoval jako blázen, ale ty seď blbej induktor. Vy to musíte přijmout, to je jasný, že když prostě chcete být nemocný a manipulovat tím polovinu své rodiny, já jsem ten chudák, který kráčí tamhle. Že? A znáte to, že třeba partnera něco bolí a vás to začne pobolívat taky? No, znám to od pacientů. No. Od sebe ne. No ale já myslím, že to je, když máte příliš těsný vztah. Jo, to jo. Vztahy jsou důležitý. Tak ty bolesti toho partnera, já jsem takový receptor. No to definitivně, protože tam je jako ta transpozice těch emocí. Ano, to definitivně. Ivanka si zakašla, mě zapálí v krku. Zaplať pán ženou v krku. No. Dobře, a prosím vás, ty houby čínský, a jsou ještě nějaký náhražky takový slabší třeba, ale blíž jako? Jo, je celá řada bylin i tady ve středních evropských zemích, které jsou stejně potentní. Jo. Terapeuticky teda, myslím. No a prosím vás, tak na druhou stranu ona, ta léčba bylinama, přírodníma preparátama, tak lidi to mají na jednu stranu rádi, ano. Protože se jim to nezdá tak chemický jako léky, ale na druhou stranu ono se to tolik nerozvíjí, ne? Protože pořád přicházejí nový léky, lidi ale se taky bojí. Já jsem jako mluvil s jednou farmaceutkou novou a studentkou teda, ona říká, no ale oni vždycky chtějí jako ty standardizované extrakty, že? Aha. A standardizovaný extrakt nemůže fungovat, protože příroda nevyrobila standardizovaný extrakt, že jo? Aha. Příroda udělá celou kytku. Ano. Nebo česnek třeba, že jo? No. Česnek je alicín, alivín, a když si to v lékárně koupíte, tak je to alicín. Jo, standardizovaný extrakt na alicín. Aha. No, a co jste říkal, že česnek je alicín? Tam jsou dvě molekuly, no. To už jsem... Mě zajímala ta druhá. Alicín a alivín. Alivín. No. A v tom prášku jenom alicín? Tam je jenom jeden nebo druhý, je to standardizovaný na jeden. Aha. To znamená, že ta potence toho česneku je zkažená, slabší. A kdežto, když děláte extrakt, jak to dělali alchymisté, ano, že jo? Alchymisté. No. Tak vlastně ty dali ten česnek celý, takže jeden česnek byl jiný než druhý, je tak jako víno, že jo? Ano. A ten účinek byl ale vždycky silný, protože ten česnek byl úplně celý. Kompletní. Co je zelený? Všecko, co je zelený, a když máte doma malou laboratoř, aby tam nebylo dost velké množství dusitanu. Aha. No ale tak ono se pořád diskutuje, jak máme kvalitní potraviny my proti Němcům a nebo Německu a tak dále. A asi tam jsou rozdíly, nebo já nevím, já tomu nerozumím. Ale dejme tomu, co jsou takový jedy teda podle vás, bez ohledu na to, jestli je to v Německu nebo v Česku, myslím potravinový druhy, jako uzeniny třeba říkají. No tam jako hlavní jedy, které jsou pesticidy, no. Že jo, protože bez toho se nedá žít v masivním zemědělství. Mm-hmm. A potom různý konzervanty a vychází na internetu běžně seznam updateovaných héček, který tam jsou, v kterých potravinách. Jo. Aha. No a teď se to obchází tak, že se jako řekne, že tam jsou některý a některý tam nejsou, mm-hmm. jo, a v podstatě tam mají být jenom ty špatný, ale oni i některý ty dobrý můžou být špatný. A čím si myslíte, že ty Italové na tom tak pijí? Tím, jak oni jsou... Jak tradice, si... no. Že? To mě nejlíp, jako víno a jídlo mě nejlíp. Jídlo? Ostatní bych jako už trošku pominul, ale... Ale oni na to jídlo jsou jaksi... No a to je furt, to myslím, že jako hlavní. Aha, čili dobře, třeba klobásy? No, když jsou udělaný z kvalitního masa, který není kontaminovaný a je už usušený. Já vím, ale představa, že si koupím klobásu, podívám se, oni dělají v Šumperku, já tam pojedu, vrátím se, druhý den a řeknu, můžem. No jo, kousnu. Rozumíte, dva dny cesty, vrátím se, utrmáce, tam mezi tím zajde ta klobása. Ne, máte svýho dodavatele, který vám tohleto garantuje, že jo? A tomu musíte věřit. Jo, mít svýho dodavatele, no tak to ono vzniká, ty farmářské no, trhy. Ano, přesně, no. A tohle to, i když ten farmář někdy taky vypadá divně, no, ale to si už člověk musí nějak ověřit. Ale lidi užívají, až se z nich kouří, teda. Který lidi? No všichni. A čím je starší, tím má větší hromadu. No a to je právě ten, no jasně, protože to je tak jako dobře naprogramovaný, aby měli další a další a další. No oni mají i takový jako pocit, že pro sebe dělají maximum. To je ta víra, která je postavená právě na tom špatném modelu. Že ten prášek mi pomůže. No. A my jim říkáme, ne ten prášek, vy si pomůžete. Vy. Vy. Vy jako pan Kraus.
No dobře, to já bych si rád pomohl, ale... No, ale nikdo vás to neučí, že? No neučí. A co je pro to potřeba, abych byl schopný si pomoct sám? Uvěřit signálům svého těla. No. Jo? Já znám ty základní signály. No. A chřipkový? Chřipkový ne, potřebu a tohle, to jako, ale... Ale opravdu? No fakt. To je to na internetu. A prosím vás, no počkejte, ale a mně to přijde tak vzdálený očkování a autismus, že to může spolu souviset, bych nikdy nevěřil, já nejsem doktor, že jo. Ale to očkování, tak třeba vždycky si říkají, ptají se vás, máte očkování proti tetanu? No, očkování proti tetanu solo je v pořádku, že jo. Ale v kombinaci s jinýma už to může být trošku problém. Jo, čili no, tetanu si mám nechat. Tetanu si nechte. Jo. Jednou za 20 let. No to není moc krát, že jo. No, to stačí. Když máte ty houby k tomu čínský. No, tak to by mě nikdy nenapadlo, že to může mít. A je ještě něco takového třeba. Veselí lidi jsou na tom zdravotně líp, než zasmušení? Určitě, protože ten endorfín, který ten smích vyvolává, dokonce v Americe existuje skupina klaunoterapie, jsou klauni, jo, to jsme zase zpátky tady u těch, jako těch herců, jo. A ty no chodí po těch, si nás budou vážit. No, přesně, a ty chodí po těch nemocnicích a rozesmívají ty děti. Jo, a, ano, a my máme taky už takový, jo? No, ano, no, tak to máme hezky. Taky. No, tak prosím vás, ale teď mě napadlo, pane doktore, to bychom tady mohli otevřít celou novou školu. No, protože závist je vlastně stres. No to definitivně. Jo. A agrese, potlačená agrese. Závist. No jasně. Řekneme tady na kameru, že se lidi oddělají tou závistí. Řekneme to na kameru. Když budou závidět. Když že léčej sami sebe, když to nechají. Naprosto. Ale je třeba na sobě pracovat, ne? Ano. Jak bychom jim pomohli od závistí? Že si budou víc uvědomovat sami sebe a starat se o sebe a ne o ty druhý. To jsem říkal, já taky někdy závidím. A svedu se sebou ukrutnej boj, většinou vyhraju, ale mě pomáhá pomůcka, co ti to bere. Jako závist? To, co závidím. Nic. No. To jenom tady Samková třeba vyhrává takhle, no tak co mě to bere? Nic, nesmím myslet na snowboard cross. Jako svůj. Můžu určitě se radovat, že Češka tady vyhrává, nás tak dobře reprezentuje, no, ale já bych taky chtěl být takovýhle šampion. A musím si říct, co mi to bere? Nic. Tak se uklidním. No vám to nebere nic, no, to určitě. No tak to by mohl být takový recept na tu závist. Ona nikomu nic... Ona... No tam těch receptů je víc. Jo, a co jo máte vy? Co máte vy? Že co přeju tam tomu, jo? No přeju už je silný pro ty závistivce. To už jsou, no, na ne... druhým, že... Hele, závistivec, nejdřív musí, no, ne, pomalu. Jako, no dobře, já... Tam je ta motivačně, tak já jako... Já nemůžete z něj dělat přející, jo, měj se. To až jeho vnoučata. Tak je to o tý... U něj jde ho odkyselit vůbec. Jako. No jasně, odkyselení je důležitý. No tak no, jak bychom to udělali? Aby se soustředil na sebe, jak jste říkal? No a na svý tělo a svý vnímání a... Co, když se nevypadá nejlíp? No a co to má co společného ze závistí? No, jak vypadá... Na... No ne, vy říkáte, jo takhle, myslíte, aby se tak jako soustředil? No. No, promiňte teda. No ne, jako, jestliže někomu něco, tak přeju, to je moc, jo. No tak se starám o sebe, abych já byl ten nejlepší, nejkrásnější. No to než... oni chtějí a mají pocit, že jste jim to šlohnul, že? Z toho vzniká ta závist. Já myslel, jak mají se sebou pracovat, aby se zbavili toho silného pocitu, toho, té intenzivní závisti. Aby přešli do takový planý, mírný, latentní, drobný závisti, která se potom, no, už odstraní snáš a přejdou do přejících za 100-200 let. Pokud mají v srdci zášť, no, tak se jim musí zbavit oddáním absolutní lásce. Tak to jsme brinděl. A jak jako? No, oddáním se prostě tomu, že miluju všecko, co je kolem mě. Já vím, tak si vám vzít důdka. Ve všechno milovat! No to... No jak, no, jak ho přinutíte? Když vás přitom nezavřou, tak... Ale jak ho přinutit, aby se oddal? No přinutit nemůžete nikoho k ničemu. K ničemu. A to... navést ho třeba. No ale navádění, to vám to tělo říká každý den? No tak víte, nejlepší metoda je, jestli závidíš, škodíš si sám, budeš mít blbý nemoci a brzy zemřeš. Ano, to je, ale to je zase cesta strachu. No, já jo, že vy vyhrožujete, jo? Vy jste jako vím, ten Zeus, pak... že prostě říká, ty když, no, budeš závidět, tak to není ale cesta navedení toho člověka. No, že on se bojí, jo? Takže on se bojí mi závidět, no, ale stejně závidí. No, já mu řeknu, neboj se. A to je zase imperativ. To... Když přestaneš jako... závidět, my tě necháme bejt. No.
To je imperativ, neboj se. Ne. Vy jste furt ten Zeus, vy jste musel hrát nějaký řecký drama velký. Ne, já žiju v Česku, to stačí. Ale... Ne, já jsem myslel, že by se toho dalo využít jako motivačně, rozumíte, že on by si řekl, závidím, to mi nedělá dobře, ničím si zdraví, neměl bych to dělat, že se sebou začne sám pracovat ten závistivec, tak jsem to jako myslel. No to jo, to je ale zbožný přání, že jo. Jeden ze sta. Jeden ze sta. Tak to. No a prosím vás, dneska teda z těch vašich poznatků a z té vaší praxe, je tady něco takového elementárního v Česku třeba, když jste tady, co si myslíte, že by se mělo zlepšit? Jako myslím z toho, co si lidi můžou zlepšit, nemyslím z hlediska lékařský péče. No, no to jsme tady jmenovali tu výživu. Tu výživu, to je jo. Definitivně jako, bych řekl, úroveň, na který se musí velmi intenzivně pracovat. A můj sen je, kdyby ty lidi přišli do těch obchodů a řekli, když je to chemický, tak to nechci. No. To by, v tu ránu byste viděl tu změnu. Jakou? Že k lepšímu v tom, že by byly ty zdraví potraviny, že by byly ty garantované zdroje, tak je to v té Itálii. Tako tam je důkaz, to není jako můj vymysl. Ne. No ale tam, když přijde pán k řezníkovi, a řezník se tváří jako blčák na turecký med, řekne, o tebe já maso nekoupím dneska. Ty ses na to maso špatně podíval, tak já ho nekoupím. Vy jste viděli, jak ty řezníci jsou? No já tam viděl, no tak. Ale jako, to je ten italský přístup. No dobře, ale tak jako proč nemůžeme zlepšit přístup k jídlu? To je, tím to začne. Jo. No. Prosím vás, prý není dobrý z pšenici. Jde o to jakou? Je takzvaná kamut pšenice. To kamut? Je ta, kamut, ano. To je ta stará egyptská. Můžete no to asi to... není teďko, ne? Je. Ona se znovu zrodila z toho Egypta a je na trhu. Jo. A i v Česku jsem se díval. Kamutská pšenice, ale chutná to jako pšenice? Chutná to jako pšenice, dokonce mně to chutná víc než ta bělená, klasická, nová. No a tu prej nemáme jíst moc. No tu nemáme, no. A proč ji nemáme jíst? Vždyť to všechno máme. Protože tam hodně lepku. A lepek je lepidlo, jo? No. Takže vy to sníte a slepíte si ty střeva. Ježišmarja. A ty lidi, co mají alergii na lepek, ty jsou vlastně no, jako... ty padnou. No. Ne, ty jsou šťastný, protože ty to sníst nemůžou. Jo, takhle. Takže no. Jako ten organismus řekne dost, halt, jo, nejest to. Když vy to strávíte, tak jako ten organismus má větší rezervy, ale o to je to horší potom v těch dlouhodobých následcích. No ale teď jako kolik desetiletí se tady pšenice jí? No teď jo, ale o to v jakém množství a v kolik je tam toho lepku. Ten tam přibyl jako. Ten tam přibyl, protože když byla pšenice v Itálii, tato industriální, no. Ne ta agrikulturní, jo. Ano. Tak byl obsah lepku 7-10%. Pak to koupili Američani, udělali z barely velkého producenta, dali tam tu geneticky nějakou poopravenou pšenici, aby to víc vynášelo, a obsah lepku je 32%. Čili já si dám rohlík, proto jsem hned nasycený, protože jsem zalepený od hlavy. Zalepený, no. A když slepíte vejce a lepek dohromady, tak máte maltu, že jo? Z toho je Karlův most. Čili ještě, aby se člověk díval, no. Jestli nemá nějaký můstky. No. Cihly z vás. Cihličky. Cihličky z vás budou padat. Lepek a vejce. No. Je Karlův most, to je pravda, to je Malta. No. Šišmarja, my jsme zazděný a nevíme o tom. No přesně. A zazděný tlustý. A já někdy, je mi těžko, no bude by nebylo. Já jsem jak zetnický škopek, že? No. Jenom vzít tu zetnickou říci a můžete si z břicha nahodit. No. A když máte zazděný tlustý střevo, tak máte zazděný všechno. No to je asi. Jakmile zazdíte tlustý střevo, tak to lítáte už teda. No. Nebo takže... pak dojde k tomu protržení. A to, v lepším případě dojde k protržení. No a na tom se hodně lpí, že to tlustý střevo je důležitý pro zdraví, ano. Že se má hlídat a tak dále. No tak co máme dělat pro tlustý střevo? No teda zase... ne lepek. Ne lepek. A vůbec ne lepek a vejce teda. No, to zelený, co říkám, zelený. Všechno, co je zelený, je zdravý. No dobře, no ale tak to se může jít pást jako. Skoro jo. Ne, nemusíte jíst jenom zelený, ale hlavně zelený. Jste se ptal na jaře, tak jako no. V zimě budeme jíst nějaké obiloviny, které jsou kvalitní, jako tu kamut.
brambory. No já nebudu cibuli. Schánět kamut, tady řeknete to kamut. To neschánějte, to je na internetu, raz, dva. Rohlík vám to přiveze. Přijdu do krámu, řeknu, máte kamut a celá fronta se otočí, co to je za machírka tady zase. No chce kamut, hele, no. A seš mamut a už to začne. A nebo řeknou, on chce kamut, ten je dobrý, my ho chceme taky. No, to až když no, vám pak je 103, 104, tak můžete říct, jo, já žral kamut. A oni... No, ale takže v zimě obiloviny jako agrikulturní, jak jste říkal. Ano. To znamená, musím znát zdroj a vědět, musí to být opracovaný motykou z mědi. Musí to být motykou z mědi? No jasně. Pane doktore. No žádný tak železo. To ne, to si koupím lepidlo na papír a šprchnu si do huby. Já, jak to zjistíme, jestli byla z mědi? Že jich tam byl a žil? Co tam máš dneska na tom? Máš tam měděnej ten? No. Musí to být motykou z mědi. A proč? Aby tam nedošlo k reakci? Tam je, když je to ocel, tak no. Dělám vlastně oxidativní stres pro ty rostliny a pro tu pro takže tu zem. Motykou z mědi to musí být. A dál, řekněte to dobrodružství. Musí to být, musí to být hnojený tím hnojem, standard, tak jak se to dělalo. Jako, když říkáte tím hnojem, to znamená, ty zvířata nesmějí jíst nic taky. No a ty zvířata rostou vedle, je to všechno v takovém tom ekologickém cyklu. Správným, tak jak to bylo teda za našich babiček nebo prababiček. Že to je taková farma, přesně. Takový koloběh toho přírodního. No a to je to kvalitní, že jo? To je to biologický nebo biodynamický. Aha. Tak, dál. Tohle je zajímavý. No, to je z vernisáže. To je partner? Ne, to není partner, i když ne. Si to každý myslí. No, protože on tak a tam šlo tu fotku, tu jsme nazvali Holej hřích. Tamhle tu fotku? No, tam tu fotku, tam jste jsem taky nazvali já. Nazvali Holej hřích? Ne, Horej hřích, jako Hora hřích. Jo, Hora hřích. No a tak to jste na nějaký vernisáži? Tady už to taková jako pro barbionovaná? Ano, to už je takový další level. Dál? Tohle no tak tady vypadáte velmi půvabně. No. A tohle? No ne, a tohle se mi nezdá vůbec dobrý. Pane doktore, co tomu říkáte? Jde o to pro jaký účely? To je agro. Tak to je pro různý účely. Že to je pro různý účely? Nemusí to být jenom ty, na který teď myslíte, ale... A jak vy víte, na co myslím? Muži. Muži, myslíte, že všichni muži myslí pořád? A to ne, to se si nemyslím. Ne. Ono, nevím, jaký máte přehled o mužích, jak byste to definovala? Jak bych definovala? Co máte za přehled o mužích? Tak kolik je vám teďko? 17. 17, no. No, já vím, že je pan na 30. Ne, takže o mužích toho tolik nevíte asi. Tak, myslím, že na svůj věk docela vím. Jo. Ale jako nemůžu se chlubit zase úplně. No tak ono to není někdy ani o chlubení. Někdy. No, to je docela pracný, ne? Tak není. Ne? To je, v začátku to bylo pracný a trávila jsem u toho opravdu hodně času. Teď už je to dobrý. Teď jsem to dělala cestou sem v taxíku a šlo to. Ty řasy? No a jasně. Co tomu říkal taxikář? On nic neříkal. A co bych měla to říkat? Asi radši nic. Prosím vás, tak oni pro muže to může být ohromně zajímavý, ne? A přitahující. Tak jako pro hodně mužů jo, a pro některé muže ne. No, to je individuální, protože krása je individuální. Jo, to já vím. Jistě. No, to je tak nějak asi všechno. No, toho je hodně. No, já myslím, že to je takový klasický, jakože. Jo. A tak nemusí mít všechno. Já si teď vůbec nevybavuju někoho takového. Já jo? Jo. No, já jo. Já vůbec ochlupenýho chytriolína, který má trošku umělecký sklony, to nevím. Teda. To není tak těžký, když takových mužů je víc. Určitě, jo. No, já jsem jich poznala několik, jako. Vy jste jich poznala několik? Jo. No, jako, nejenom jako po partnerský stánce nebo tak, ale jako... Normálně v životě třeba při spolupráci nebo tak. Jo, no. Tak ono, jste s nima spolupracovala asi krátce. No tak nevím, tak jako no, s některýma... To se někdy vám může zdát někdo oduševnělý krátce.
tak s někým díl, s někým kratší dobu, no, to je různý, no. Jo, ale tak důležitý, aby byl mužnej teda. Jasně. Oduševnělej. A ty trochu umělecký sklony, jako máte představu, jakože občas něco vyfotí, nebo? To taky třeba, to jsou taky umělecký sklony. No, ale co ještě, nebo já nevím, co. Tak nebo... umění je hrozně široký pojem. Jako, já vím, no, proto se vás ptám. Protože... Měl by se zajímat o umění, když už by ho třeba nedělal vyloženě profesně. No dobře, no tak, že by ho dělal buď profesně. Buď o hudbu, nebo o kreslení, o výtvarno a tak. Jako, o něco by se měl zajímat. No jako dobře, tak no, a co by měl dělat podle vás? Že by si vyholil záda? Tak že by se třikrát týdně holil záda? Byste musela holit vy? Tak třeba přistřihnul. Přistřihnul, že by si přistřihnul záda? Že byste mu chtěla přistřihnout křídla? To ne, zase. Jako, ne, ne. Muž má mít nějaký svůj rozhled a nějaký své aktivity, ve který by žena neměla bránit zase. Ale byste taková náročná trošku. To nejsem. Já myslím, že jo. Tak jako na druhou stranu by člověk měl být aspoň trochu náročný, jako neměl by třeba partnerský vztah být s někým, se kým není spokojený. No to ne, to ne. No a prosím vás, a kdy myslíte, že budete jako Barbie hotová teda? Tak za 2 roky. Za 2 roky? Hm. Že by to bylo všechno, jo? To znamená žebra venku, prsa. Jo. Zadek zaoblený Brazílii. Zuby upravený. Zuby? No. Co budete dělat se zubama, tě máte dobrý, ne? Tak dají se dělat různé věci se zubama. Ale máte dobrý zuby, ne? Já nevím, tak nejsou dokonalý. Vy chcete dokonalý zuby, ať máte krásný zuby. Tak děkuju, ale mě přijdou dokonalý. A máte jako nějakou předlohu, jak byste chtěla, aby vám vypadaly zuby? Tak jako hodně bimbomarmí má upravený zuby, vybělený a rovný. Jako rovný? No, abyste pak mohla mluvit. Jako, jako ne jako rovný, ale... aby byly opravdu symetrický, přesně. Symetrický. Nos necháváte? Ne, to je další, na co jsem zapomněla. Prosím vás, ono za vás nic nezbyde. No, nohy na mě možná zbydou, i když tam jsem slyšela, že se zase dá prodlužovat, ale toto bych nešla. Nohy se dají prodlužovat? No, dá no, ale se, ale je to půl roku na lůžku. A je to třeba o 3 cm, takže... Takhle, s tím, že se nesmí vstát, když stanete, tak se to zase srazí. No, to je možný. Ne, do toho bych zrovna nešla. Na ten nos se třeba chystám a jsem zjistila nedávno, že to prý vůbec nebolí. Jako jedna z mála plastik, takže toho se nebojím. Uši? Uši ne. Moment. Teď jste mi dal trochu inspiraci. Na Pixie má trošku upravený uši, takže to jde možná taky, no. A teď máte takový malý ouška. No, to díky bohu. To mám, no ne, teď máte dobrý ouška, ne? Jo, jako já mám ráda svoje ouška. No ne, tak ale něco si nechte původního, abyste měla na co vzpomínat. No tak ty, nech, no, tak ty nohy nechám. No ty nohy, hele. Oni se vám nohy trošku proměnějí sami. Jako. Ruce, břicho nechám. Břicho necháte? Jakože ho vysportuju, ale že do něj nebudu nic spát. Vy ho vysportujete, jo? Mhm, ale že do něj nebudu dávat žádný implantát, nebo to, že to se taky dělá, umělý břišáky. Jo, jako, že bych si mohl to nechat udělat. Mhm, a to dělají spíš muži teda. Keni. Že bych si udělal pekáče, jako. No, to je už dneska normální. To je dobrý, ale u mě by to už vypadalo jako nemoc teďko. Jo, tak je pravda, že to dělají spíš hodně mladí muži, no. To dělají hodně mladí, no a pak, když jsou starší, se to tak rozplyne, jako... Rozpadne ty se, buchty říkám. Do takového koláče celkově. Tak třeba ne, třeba to drží, to do já nevím, ale pici. To se musíte zeptat nějaký okina, protože tohle nevím. No a víte ještě o nějaký Barbie u nás? U nás? No. Já nevím, tak asi ne, některé holky se trochu stylizují. Ne, jestli znáte kolegyni nějakou? Ne. Ne. Neznám. Já mám zrovna fotky, tady je důkaz, že už jako malá jsem chtěla Barbieovala. Být Barbie. No a tam na dalších fotkách je vlastně nějaká moje sbírka těch Barbie, no.